Podle čeho si, Martine, vybíráš kamarády? No, většinou podle toho, jestli jsou ochotní zaplatit. Jo. Proč to řešíme? Okay, a když nejsou? To řešíme. Zdravím lidi, já jsem Martě Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Patrikovo cvičení s správnou životosprávou a dostatkem spánku. Patriku, pověs nám, jak je důležitá tahle věc. To je právě velmi důležitá samozřejmě, pokud samozřejmě cvičíte nějak pravidelně, tak pokud k tomu budete jíst jako, neříkám nekvalitně, ale třeba míň, jo, když očekáváte třeba nějaký nárůst svalových hmoty, zlepšení toho výkonu a zároveň nemáte dostatek času regenerace při spánku, tak samozřejmě víte, že to je k ničemu. Že? Takže jenom blbec v podstatě by jako několik měsíců cvičil a zároveň jako často jako zanedbával tady ty základní věci a následně byl pak sám na sebe zbytečně naštvaný, že vlastně plýtvá do jisté míry časem. Takže ano. Naštěstí to tady v té místnosti nikdo nedělá. Patrik je tady sponzor. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme úplně zase nějakou krásnou sociální psychologii, protože to je vždycky zábava. A řešíme teda, hele, to, proč máme rádi ostatní lidi a proč nemáme rádi. To je takový základ, jako to už. Tam okay. To je tak, že často jako je to tak, že máš třeba rád člověka nebo je ti sympatický, když má rád podobné věci jako ty, že jo. Nebo má podobný názory jako ty, nebo jako prostě občas, já nevím, má třeba když dres alchemistu a on ho má také, když než a nejenom máte společný téma, že jo. Je 10 lidí na planetě. Já se zrovna právě, možná má spíš nějaký tričko, který jako je z franchise, kterou máš rád a nejenom máte společný téma, že jo. Nebo hodinky. Nebo přes alchemistr hodinky, to je úplně jasné, že jo. Což fun fact, když jsem kupoval Míše prstínek, tak vlastně byla taková hrozně jako nudná transakce do týdní doby, než jsem vyndal z baťohu Zaklínače knížku. A najednou celou jako všechno poukřálo a bylo to jako zábavná diskuze o knížkách. A je to hrozně fun, když to jako rozbije takovou ty standardní okovy, jak to říct, klient, co já vím, zákazník, prodejce, atmosféry a tak. No takže jako prostě máme rádi věci, co jako lidi, kteří mají rádi podobné věci nebo mají podobný názor, jo. Ale zároveň jsme v tom takový jako ne úplně, to říct, optimální v tom uvažování. Protože zároveň jako stačí, aby byl člověk, který nám může být jako sympatický v řadě věcí a najednou prostě úplná drobnost, kterou my ale považujeme za jako důležitou, máme ji rádi, prostě nějaký seriál, film, hra, jídlo, cokoliv, že jo. Prostě když jde o to, že když třeba ty řekneš, že máš prostě rád, že jo, když můžeš vybrat jakoukoliv bagetu a vybereš si tuňákovou, tak prostě najednou člověk má chuť prostě tady odhodit stůl a odejít a už se nikdy nevrátit, že jo, protože to je tak důležitý aspekt osobnosti, který všechno ostatní kurví. Tuňáková bageta je skvělá. Strašná představa, nicméně to je právě hrozně zajímavý, že my často právě jsme schopní i na základě takových úplných hovadin toho člověka zase jakoby schodit někam, nebo naopak jako přesně, jako je drobná hovadina a úplně, oh fuck je, to je skvělý člověk a najednou to, co dělá tu naši osobnost, jako to, co formuje tu naši osobnost, jako najednou všechno skopírujeme na to druhého člověka. To je hrozně zajímavý fenomén, že vlastně, pokud máme jednu společnou věc, tak my najednou teda vezmeme, aha, takže my máme společnou věc, takže najednou máme stejný názor na tohle a na tohle. A pak najednou to přijde, že nemáme. A najednou dojde k takový jako disonanci, kdy jako aha, počkej, takže ty jsi stejně idiot, říkáš, jo. Tak přesto, že máme hromadu věcí společných a byli bychom kámoši. No, tak to je kolikrát stejný u toho, že když prostě předpokládáš, že ve chvíli, kdy někdo drží v něčem opačný názor, aha, tak zároveň drží ten opačný názor v absolutně ve všem, ano, oproti tobě, jo. Ano, ano, přesně tak. To znamená, že často je to o tom, aha, takže ty jsi nosil roušku, takže to určitě jako věříš, ty vole, že Američani, vole, si neudělali 11. září. Což jako jo, dobře, to strefil, ale ne, ale spíš je to takový to, že jako a tak ty máš tady konzervativní... Sorry, že udělali 11. září, sorry, já jsem to fotočil. Ty máš konzervativní hodnoty, takže to znamená, že nesnášíš lidi. Ano, jako, ano, ano. Takže ne, tak to samozřejmě nefunguje tímhle tím způsobem. No, ale... A jako tu nějaká bageta, hele, luxus samozřejmě, a samozřejmě jako to máš jako když prostě potkáš někoho, kdo, já nevím, nemá rád ananas na pice. Jako si řekneš, jako jsou ty lidi normální, že jo? Samozřejmě, že jsou normální. Prostě nejsou. Ananas na pizzu nepatří. A nás prostě na tu pizzu patří. Chci mít podporu v komentářích. Stejně jako na pizzu patří kukuřice. Jo, to jo. No jasně, protože to je prostě jedna sladká věc a druhá sladká věc. To je něco úplně jinýho. Kukuřice, to je výborná záležitost, která prostě tomu dáš mrnce, jako to není na nás, že? Jo, jo, jo. Že, no, možná by to Ital neudělal, ale... A jestli je Italové, jak jdou, ty pice vůbec nerozumí. Co ty vědí o pice? Ne, já se na tom trvám, že Italové ví o té pice nejméně. Jako to, že byli u toho vzrodu, jako to neznamená... To je to samý, jakože prostě kdyby teďka... Mám pocit, že mě lidi znají mnohem lépe, než mě zná doktor, který byl u vzrodu. Jo. Ne, jo.
Chci o to kecat, jo, ale to, že jsi byl u toho počátku, to neznamená, že o tom víš nejvíc. Takže ostatní to zlepšili teda, chci to říct. Je to, co říkám. Ostatní to zlepšili, dobře. Tak jo, podobně teda s těstovinama asi, předpokládám, a s určitýma kávama, typama. Tak ono je skoro otázka. Tak mrzlinama, gelato, že ano. Jenom, když vezmeš tyho kávu, to, že si to Italové přivlastnili kávu, je samou sobě zvrácený. No, jako je pravda, že oni neměli úplně moc jako ty zdroje, nazvíme jako to. Jako těstoviny taky to, že rajče taky jako nebylo to italský původně a taky z toho dělají skoro, že to je jejich. Někdo by možná řekl, že vlastně ty procesy zdokonalili a následně rozšířili, to nebo no. Že vytvořili originální receptu. No, ale skoro jako kdyby ostatní dál zdokonovali ty věci, že jo, to je to, co já říkám. Super, že tady to všechno samozřejmě v rámci tématu, protože celá ta pointa je o tom, proč se tady to děje. Proč se děje to, že vlastně můžeme jakoby různě optimalizovat a házet celý do určitých škatulek, protože samozřejmě to, že se to děje, no tak to tak nějak bylo popsáno mnohokrát. A jsou lidi, kteří se snaží jako tady to pochopit. A teď jako nová studie, americký psychologický asociace, se snaží jakoby určit, že to je celý založený na takzvaném self-essential reasoning. Je to self-essentialist reasoning. Okay. To znamená, že to vlastně, a on je takový blbě popisovatelný, a že máme představu, že každý, že pokud máš představu, že každý člověk má v sobě nějakou. No a my to nazýváme jako esenci, já bych to nazval někdo jako, že nějakou magickou nugetku něčeho, co ho definuje jako člověka. Jak my říkáme, že ne sukua. Dobře, ano, že nežere, že papá, samozřejmě. Že ne sukua, to je normálně, to je ta esence právě. Aha, to je ta esence, dobře, okej, fajn. Co nesnáš ty ženskou? Já jsem jako neznám to takhle v té, že by to byla esence člověka. Ne, to je jako, ne, spíš jako, že to je určitý pocit, že určitá charakteristika, určitě jako něco, co se promítá dál. Dobře. Takže že nese kvát. Určitý, no. Takže to, že to, co nese ten kvát, ten kvát, teda je pravděpodobně nějaká ta úplná esence toho člověka. A vlastně, jakmile máme tady tu ideu, tak předpokládáme, že člověk prostě má určitou esenci na základě těch vlastností, které vyplouvají na povrch. Což je právě docela zajímavé, že pak to, co jako suma sumarum se děje, že, a nebudeš tomu věřit, my normálně ignorujeme složitost osobnosti. Mm-hmm. My normálně jako lidi máme tendenci vidět nějaké věci, vybrat si z toho, co se nám líbí a ignorovat, že to má jako třeba nějaké spojitosti, jo? Že tam jsou nějaké složitosti zatím. Ale to je revoluční myšlenka. Jo, ale v některých případech si člověk jako říká, když třeba zjistí, že nějaký lidi mají něco rádi, tak si řekneš jako, jak to je možný, jo? Protože já jsem se třeba dozvěděl, že Ben Shapiro má rád hru BioShock. Oh. Jo? A to je pro mě nepochopitelná věc. No možná právě on jí má rád tím jako základním způsobem, no. Že se mu líbí jako, ne ta ale kritika, jako, ale spíš ten koncept. Ale jak můžeš oddělit tu absolutně jasnou a zjevnou kritiku ty jeho ideologie? No snadno, protože to je přece cool a věci další už jsou jedno, ne? Jako to je to město je cool a no kings, just men a prostě každý člověk za sebe a no, ale svoboda. A což mimochodem, i to nedává smysl, protože on je náboženský a tam to bylo to založený no religion, no gods, no kings, only men, ano. Jo, takže je to o tom, že to je prostě... Tak třeba má rád gameplay mechaniku, nebo vizuál, jako... Ne, že to prostě nedává smysl, jako prostě pro ně. Ani kdyby byl na straně toho, sakra... Toho věce, no. Ne, toho, co to založil, jasně. No, já jsem samozřejmě Andrew Ryana, tak to nedává smysl, protože tam nesouhlasí s nějakýma jeho aspektama, a kdyby byl proti tomu, tak to zase nesouhlasí s jinýma těma, a tam mi to přijde strašně moc. A nevysvětlil to někde, mě to docela zajímá. No, nejsem. Ale jako, ano, je možný, že to je přesně ono, že... A mimochodem, tady je zajímavý, že oni právě udělali takový jakoby systém, jako hypotézu, že teda OK, lidi mají nějakou představu o základní esenci, a čím víc máš představu o tom, že člověk má nějakou esenci, tak tím víc máš tendenci na základě těch vlastností pak si škatulkovat toho člověka. No, ukázalo se, že tady to je skutečně, jako ne pravda, ale že tady to jim vyšlo, že čím víc jako předpokládá, že člověk má něco, co ho definuje, nějaký ten ultimátní magický bod, který a tady to je Martin Rota, a tady to je Patrik Kořenář, a tady to je náhodný skvělý divák. Je tuňák a ananas. Přesně tak, tam vlastně to, co ho definuje, ta esence je tvořena tuňákem, ananasem, kočkama, olivama. Co tam ještě přihodíme, nevím, jako smuchlanýma zbraněma, vole, cokoliv co si vybereš, jo. A prostě to je to ono, že jo, to je nějaká ta magická věc. A čím více, jako máme tady tu zjednodušenou představu o lidech, tím více pak jako snadněji chytíme těch jejich vlastností. A líp předpokládáme, že takhle transponujeme na ně to, co my máme rádi. To znamená, že vlastně, když já někoho potkám a on bude mít stejný tričko a já si myslím, že prostě lidi prostě fungují na základě tady těch esencí, tak to zároveň znamená, že ty máš na tohle tričko, takže ty máš na tohle a tohle a tohle, my jsme vlastně úplně stejný, pojďme se bavit další 6 hodin. Načiš po 20 minutách zjistíš, A ten člověk dostal to tričko. No třeba ono dostal, neví o čem to je, anebo to má rád úplně z jiných důvodů, že jo. To jsou jako zábavné věci, které se samozřejmě dějí. No a vlastně celá ta pointa je, že možná je to tím, že my máme prostě nějakou představu, super zjednodušenou představu o tom, že člověk není
super složitý systém, jehož mozek tak nějak jako zhruba funguje a je jakoby to, co bylo geneticky dáno, čím by se vyvinul fyzicky a následně jako ovlivnilo okolí, že jo, a následně jeho zkušenosti a tak dále, což je samozřejmě složitý mezi jako vado, ale že prostě nějaký ty základní aspekty se ho vlastně jakoby utvořil do nějakého základního vzorku, který vlastně, já nevím, je definovatelný super jednoduše, no. Což samozřejmě se skvěle, když to vezmeme, jestli tomu něco pomáhá, tak je samozřejmě, když se bavíme na sockách, že jo, a tak dále, tak už z jednoho komentáře ty jsi schopný, že jo, když člověk napíše dvě věty, tak lidi okamžitě předpokládají, aha, takže ty jsi tady ten typ osobnosti, že jo, což ano, musí, jako občas ta kategorizace má zhruba smysl, protože i jako mediální obsah, který utváří názory, je často kategorizovaný, to znamená, že proto slyšíš kolikrát takzvaný jakoby dezinformační, že jo, narrativy jsou furt stejný, protože lidi konzumují ten typ obsahu, který jako zní furt stejně. No ale tak máš tu typickou věc, jako že nemáš soudit prostě knihu podle obálky. Ano. No, ale jako ta kniha má obálku kvůli tomu, aby si podle ní soudil, jako do nějaký míry. Jakože prostě to je jako důležitý, je skutečně to, že jelikož si volíme nějakou naší módu, nějaký naše prostředí, jako přes co interagujeme s tím světem, nebo prostě jak si vybereme se tak, jako ukázat, že jo, jako ano. Nakonec, tak jako chceme budit nějaký dojem, že jo. Což je pravda i u té jakoby nenázorový, ale samozřejmě i tý jako super vizuální prezentace. Nemusí to být jenom tričko, může to být účes, doplněk, ne, ale že jo, ten důležitý aspekt tady tohleto souzení, nesouzení je, že nemáš soudit za tuhle tu věc, za kterou se prezentuje. Takže prostě když vidíš jako člověka, který je oblečený, co tady mám, Bali tričko, jo, takže prostě si řekneš, a to je hipický surfář. V mém případě by to bylo, no to je člověk, co byl na Bali a koupil si tam tričko, což je dobrý předpoklad, jo? A nebo někdo, koho zná, byl na Bali a koupil mu jako tričko suvenýr. A nebo to znamená něco, co neznám. To dobrý, je jo, ale jakože v podstatě tím jsme tak nějak skončili. Jo, a což si myslím, ale že je dobrý soud. Jo, jakože dobře udělat tenhle ten posouzení a tak dále. Problém je, když ano, to začneš nabalovat, jo, no. Tak to znamená, že to je hypický surfař a tak dále. Přesně tak, což je jenom částečně právě. Což mimochodem ještě abych doplnil, jako jak oni tomu dospěli. Oni v podstatě udělali ještě to, že udělali jakoby fiktivního, jmenoval se Joe, ne Jamie, udělali jakoby fiktivní postavu, která jakoby souhlasila, nesouhlasila se statementama, co to lidi vyplňovali a následně lidi pak měli jakoby popisovat toho Jamieho, jakože to fiktivní postavu. A nejdřív šli po jako docela drsných jako názorech, které jsou docela jako důležitý pro formu, jako pro toho člověka, takže třeba ty témata byly potrat, trest smrti, vlastní zbraní, testování na zvířatech a asistovaná sebevražda. Pochodem, já tě jenom lexikálně opravím, ale interrupce je lepší slovo pro český. Interrupce, já jsem řekl, jo, dobrý, nějak mi to naskočilo dřív. Ne, to, já to chápu, že se to používá tímhle způsobem, interrupce je fakt lepší slovo. Jo, okay. Se snažím zařadit mezi lidi a když tě opravím, tak to víc prosákne pro ostatní. A, nice, výborně. Stejně jako holokaust je lepší říkat Shoah mimochodem, jakože protože holokaust není úplně dobrý. Já to si nemyslím, že se chytí, ale... Já vím, no, ale zkoušejme tohle, konspirační hypotézy. Další věc. No, takže to jsou tady ty těžký témata, ale zároveň se ukázalo, že i u docela, když jakoby zjistili, že Jamie souhlasí s jejich pozicí, tak Jamie byl jako víc nečekaně fair, takový, to je ten týpek, že jo. No ale podobně celé to fungovalo u mnohem slabších témat. Mm-hmm. To znamená, že prostě i témata teď nebyly tak jako docela esenciální pro člověka, nebo jako nevyjadřovali silný třeba stanovisko politický nebo tak jako furt to fungovalo stejně. A zároveň tam se začal ukazovat, on pak začal rozebírat do detailu různý skupiny podle toho, jak jim ukazoval, že Jamie s tím souhlasí nebo nesouhlasí, že možná souhlasí s tímhle a zároveň nesouhlasí s tímhle a vlastně konfrontoval trošku ty lidi s tím, jakože co si vlastně myslíte o tom jako Jamie, co si myslíte, že dále jako věří. A některým lidem řekl jako dalšího stanoviska, některým neřekl a na základě takových různých testů jako zjistili, že vlastně jo, hele, nám z toho vyplývá, že prostě lidi, kteří mají nějakou, kteří prostě vidějí, že a jo, prostě Jamie je to tady pro vlastní zbraní, takže Jamie prostě má rád všechny tady ty věci. A že to je vlastně čím víc jako mají ty lidi představu o tom, že Jamie je nějaký soubor, který je jasně snadno definovaný, tak v tu chvíli jsou prostě je snadnější to na ně aplikovat. Což zase na jednu stranu možná to tady ta schopnost zlepšuje nacházení nových kamarádů. Jo, ale... přátel, když to člověk bere takhle, nebo naopak možná dochází k rychlejší dezeluzi, já nevím. Ten problém je, že člověk jako vidí tu funkci, že jo, my skutečně jako můžeme předpokládat, že jo, když prostě jako uvidíš některý lidi s nějakýma vlastnostma, jako takže většinou se nestává prostě jako, že by ty hippíci měli tak strašně rádi zbraně. Jo, jakože řekněme si upřímně, jo, tak, jako... Jo.
nebejvá to takový. Hypici, ještě můžeš udělat, jako můžeš udělat docela dobrý jako závěry tady tímhle tím způsobem. Ten problém si myslím, že přesně jako nastává ve chvíli, kdy člověk nechce změnit ten závěr. Hmm. Jo, jako zase, ty musíš nakonec vytvářet prostě nějaký předpoklady o těch lidech. No jasně. Jo, prostě to jako funguje. Na základě prostě toho, nějaký že... šuplíky, můžeš mít víc šuplíků. Tak. Ano. Ten tady jde o to, že ta tvoje ochota potenciálně rychle měnit a zároveň nepřisuzovat instantně prostě ty negativa. Jo. Jo, jakože to je spíš takový to, OK, pravděpodobně bude mít tenhle ten názor, ale to neznamená, že ho mám teďka chtít střelit do hlavy. Ano. Protože jsem proti zbraním. Ano. No, takže vlastně, Martine, suma sumárum, to, co nemá jako člověk asi dělat, aby měl jako lepší představu o lidech, je nepřisuzovat jim jako, jak to říct, esenciální balíček, gouzelnou nuggetku, jak je proto, jak to nazveme. A je, že nesakuju. Ale, hele, ten problém ale je, že... Jádro. Asi nějak to budeš muset dělat, jakože, řekni mi, hele, stalo se ti někdy v životě, že jsi potkal právě někoho a já bych to řekl, přišel ti člověk symbolický a pak řekl jednu věc a puf, jo. Prostě jako absolutně. Jo, určitě. Já si myslím, že v poslední době se to stává ještě častěji, protože je Kvojta Rusko. Mně se líbí, já se nesetkám tolik takhle s lidmi, ale mně se neochodem líbí, když jsem měl nějaký, jako nazveme to crush pro absenci lepšího slova. Aha. Jsem byl zakoukaný lehce do nějaké slečny a potom řekla nějakou věc, to prostě jo. Najednou, a se to rozplyne, a je to úplně úžasný, jak najednou puf. Já si představu ten efekt toho rozpadu z Infinity War, vyloženě, ano. Jo, jakože, a to si, já je to skvělý, jak prostě některé věci fakt jako docela dobře fungují takhle. Ano, je to pravda. A kolikrát jednou se byly jako super extrémní věci, jakože není to, že se bavíte o desertu, ne, no a ten Hitler přece jenom měl pravdu, a si říkáš, wow, okej, okay, tak nejdu si to být jako extrémní, spíš jenom, občas to je vyloženě taková ta drobnost, jako ať už to najednou otevře ti celý EZO vesmír, nebo celý pseudovědecký vesmír, a najednou jako občas jako, záleží asi na síle toho vyjádření, že občas to věří, OK, tak dobře, jinak se budeme bavit asi normálně, nebudeme otvírat tady to téma, někdy to je až příliš esenciální asi, no, to je pravda. No jo, no ale lidé, kteří mají samozřejmě samé skvělé esenciální vlastnosti, ano, tak jsou jedině ilumináti, včetně olejů a aminokysely, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ok, a tím jsou rajhradský ovocnář Mira samozřejmě, Manet, Magnet Gustí, Svědomí, Štěmisko, Myšek, Fotografie, Otou, Plavy, Dominika Liduška, Ava, Pavel Šimrda, Artifostor, Tyna, Vahexmen, Cezl, Semilito, Fakta, Vidící, Osmění, Vlkán, Krasina, Tyto, Sova, Co, Osm, Valen, Pan Gervan, Celotoní, Říct, Procházka, Petr Měnka, Va, Hashtag, ten tady není, Igor Trač, Varek, Křičku, Valka, Šeče, Max, Valu, Nemení, Gun, můj anime kanál Blue Wizard Overlord, Petr Hára, Pete Mary, Jan Radvanský, Michal Wolf, Piz Babi a Fon Klini a Cargos Nox. Takže děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. A jaké je vaše jádro?